Vítám vás u dnešního videjka. V dnešním videjku si ozdobíme tuto kočičku, ale ne lakem, no. Nevím, jestli tohle je lak, jako. Ale já na to budu potřebovat jenom šablonku, takovýto cpitičky a tu ten lak. Bílej. No, já to nesnáším. Nepalí ty kšunte mobile. Takže já jí to dám takhle. A teda chvilku. Takže musím otevřít tohleto. Koby. A takhle nalakuju jí tam to srdíčko. Ježiši, to smrdí jak. Tak, už tam má to srdce, myslím. Jo, má. A teď na to dáme rychle ty třpytky, nasypeme. Jenom maličko, jakoby. Ono to má ještě takovej ten, tak to je dobrý. A jejda. Pak jakoby umačkám. A bylo to pěkně na nic, no. Zaklapnu to. Zavřu to. Ne, ale je to docela taky hezky, jako. Akorát se s tím trošku pohraju. A udělám z toho jakoby opravdový srdíčko. Tak. Tak, a máme krásný srdíčko na ní. Musíme počkat, až to zaschne. Ale je z ní teďka krásná kočka. Já jsem ji takhle jednou udělala to řasy, nebo prostě stíny, a jsem jí to pokakala a zůstalo jí to trošku tam. Takže tohle bylo takový kratičký videjko, takže zatím pá!